Ty jsi si zalebil, že se vyzdám mu další videa a tentokrát je to Minecraft Let's Play z mýho světa a tram trát, konečně je z 1.8 verze Minecraftu 1.8, což můžete nyní názorně vidět vlevo nahoře a už první novinku můžete právě vidět a to je pozměnění téměř kompletně, nebo hodně změněný, když zmáčknete klávesu F3, ty informace. Takže já byl teďka trošku levlit zkušenosti mý XP farmě a brzo se vydáme za drakem, jak už jsem v minulým díle říkal, takže ještě chvilku a bude to. Tak, dojedeme domů. Jinak mi přijde, že se 1.8 laguje o něco víc než 1.7. Nevím, jestli je můj pocit, nebo to tak opravdu je. To nevím, i když zase na druhou stranu mám pocit, že by měla být optimalizovaný verze Minecraftu. Nebo ne, to prostě celý optimalizovaný Minecraft. No, konečně jsme se dočkali. 1.8 je tady. A s ní spousta novinek a spousta věcí. Tak, dojdeme domů a zkusíme si nějaký ty novinky ukázat názorně, vycraftit nějaký věci, co třeba půjdou a tak. Jinak zkoušel jsem už tohleto a nefunguje to, takže bohužel, bohužel bohu dík, vidíme. No, i když mohli bychom se kouknout do farmy, já vím, že se to laguje. Bohužel, ale tak. Co s tím? Přijde mi to, no. Přijde mi, že se to laguje. Tak, hopla. Čekáme chvíli, tak už je to lepší, snad. Doufejme. Lak, lak, lak. No, teď je to chvilku dobrý, jak uvidíme. Jo, slime. A slime se nám lagnul. Pojďte. Hop, hop. Tak, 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 pojď, pojď, pojď. Ať to máme. A chytří a znalí už vědí, proč zabijím slimy. Ty ostatní se to brzo dozvědějí. I když bych je úplně nemusel zabíjet, ale chci. Za prvý se budou hodit a za druhý brzo uvidíte, proč je craftím, ty co to nevidí. Tak, vydáme se zůru. A hned vám to ukážu. Tak, jsme tu. Hop. Hopky, hopky, hop. Se to načte. Zkusíme se zvýšit trošku render distance, aspoň na 6 čanků, necháme to načíst. A půjdeme sem. Nebo... No, půjdeme. A novou věcí, která jde craftit, jsou... Slime bloky. Tadát. Naprosto superová věcička. Já jdem asi... Tady jsem. A hned vám ukážu, jak funguje, k čemu je. Tak, je i pro praktické využití, ale to teďka tady nikde nemám. Protože samozřejmě vyšla teďka 1.8. Před chvíli jsem to updatenul. A můžu vám ukázat, co to dělá. Možná si to už asi domyslíte. Každopádně dělá to tohle. Čekat. Takže skočíme asi takhle. Hop. Uš. Je to taková trampolína, ale s tím, že postupně přestanete skákat. Tak můžeme si to ukázat ještě jednou. Rozhodně. Je to celkem zábava. Dá se s tím dělat různý... Strašně moc věcí se s tím dá dělat jako jak praktický, tak nějaký jako třeba něco třeba na dům. Jakože
se tomu říká, vchody. Ale spoustu i zábavných věcí se s tím dá dělat. To je na vás, co s tím budete dělat. Tak. Hle. Počkat. Dáme si chief of. Fou. Fof, nevím, jak se to říká. Uí. To měž to, jak se to loguje. Hopla, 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 hopla. Tak. Já to seberu. A vezmeme si asi obilí, jestli to bude lagovat voda. Voda, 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 voda. Sebereme to. Sebereme to. Nebojte, teď to sázet nebudu. Obilí vezmeme. A tady. Hej. Kněžtu, že se to laguje. Ale. Divný je, že render distance by měla být nyní na 16 čanků. Ale. Teda na 32, ne právě 16. Ale. Jako já vidím, že. Je. Na 16 a nejde mi to víc. Tak nevím, co to je. Nevím. Nevím. Tak. Budeme si dosebrat ty bloky. Teda bloky. To obelí. To nám snad stačí. Jdeme s tím nakrmit krávy. Hop, hop. Tak. Jinak taky se brzo vrhneme do přestavby. Přestavby. Jak se jmenuje? Farmy na oblí. Aby byla plně automatická, pokud to půjde. Mělo by. Takže. Tak. Nakrmíme krávy. A půjdeme se vrhnout na další věci. Asi když uvažuji takhle, tak si budu muset najít nějaký craftingy, protože si to nepamatuju. Ale pokud víte, tak se změnilo crafting plotů, což mě trochu štve. Jelikož furt budu asi craftit ten starý, i když si už ten novej pamatuju. Uvidíme, no. Ještě jsem to neskoušel. Tak, pobereme to a zabijeme tyhle velký krávy. Asi ne všechny, ale tak. Zase, aby mi ještě vyšel meč. Tak, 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 pojď. Laguje se to, no. Nevím, čím to je. Jestli to fakt jedna osmičkou, nebo to je něčím jiným, nevím čím. Nic by to nemělo lagovat oproti minulýmu dílu. A přišlo mi, že to lagovalo 100% méně včera, kdy jsem měl jedna semičku. Tak, tu jsem vzal asi všechny levely. Ještě tady nějaký pár. Ale ještě tady nějaký dozabijíme tady na té straně. Když jsme v tom, tak bychom si mohli nafarmit 30. level. Mně přijde, že se ty krávy úplně hrnou na ten meč. Koukněte tady, ale třeba tahle se sem hrnula, tahle všechny. Jinak snažím se mířit takhle nahoru, abych nezabíjel zbytečně ty malý. No, 27. level, no. To není pěkný, já si dám peaceful, ať nás neruší při novinkách, teď už nebudeme potřebovat příšernic. Žádný levely už, jo. Jako ještě to můžu lagovat i krávy, no, ale tak teď už zase by to mělo být lepší. Možná to je fakt lepší.
Nebo teď by to neměli moc způsobovat, jelikož už jich je tu málo celkem. Tak. Dokončíme jatka. A půjdeme. Už konečně. Tak. Ježiš. Nevím, jak je to, asi to nebude úplně zábava na video je vraždit, ale když to hrajete, tak to zrovna nudná věc není. Tak. Jinak, snad už brzo bude ta soutěž o ty hry, jak jsem říkal, z toho Humble Bundle, speciálního E3. Snad to nám zvládnem. Takže se můžete těšit. No. Žádný velký tu krávy nejsou, no. Ale je to blí. Tak jim to tady nechám jednu. Budu hodnej. A teďka půjdeme vypálit si maso. Ale nevím, jestli to je je. Nějaký tam snad je. Tak, budeme už to konečně udělat. Aby jsme se hnuli ukazování novinek. Teda ty lagy už mě docela štvou. Tak. Vyspíme se. A půjdeme na to. Tak čím začít? Mohl bych zkusit něco vycraftit, jestli to bude tak, jak si myslím. A pokud ne, tak... Tak to tak není. Takže já to střihnu, kouknu se na nějaký recepty, najdu si je a hned se zpátky. Tak jsem zpátky, pár jsem toho našel, ale ještě toho moc nebylo, takže jsem musel zahledat trochu díl, přece jenom vyšla dneska a ty snapshoty byly už sice dlouho, ale tak to je jedno. To vás asi nezajímá. No, tak dobře. Potřebuji tohle. Tak, teď. Tohle se bude hodit. A vycraftíme si první věc. Plajka. Bílá plajka. Mně to přijde sice jako kravina mít prodávat do Minecraftu vlajky, ale... No. OK. Jiná věc využití se mi líbí, že to můžete dát na loď, ale teď nevím, jestli v singlu nebo s pomocí command bloků. Tak, to bychom měli. Teď si můžeme ještě obarvit. Vezmeme si žlutý barvivo. Co třeba udělá tohle? To já mu dělá žlutý okolo. OK. Teď třeba takhle. OK, ale vezmeme si ještě jiný barvivo. Máme modrý u sebe, tohle barvivo, nějaký červený taky můžeme vzít a oranžový, to se taky dělá barvivo, výborně. Takže, můžeme to udělat třeba takhle, zatím to vypadá takhle, kdybyste chtěli vidět. S krkou. Máme třeba to červený. Tak. Co bychom z toho nějak mohli vykoumat? Ale to nepůjde, tak já si vezmu ještě jedno tohle. Zkusíme z toho něco víc. Tohle udělá proužek. To
Tohle udělá tohle. Tohle udělá pruh nahoře. Tak já nevím, takže já pruh dole. Máme takhle. A teďka bysme mohli udělat třeba. Jo, počkej, to jsme dělali. Tohle nic nedělá. Kine. Tak uděláme třeba tohle. No. To už by mohlo pomalu na ukázku stačit. Prostě můžete dělat pár věcí. A můžete udělat kostičky, proužky, takhle kolem tyhle zoubky. Pak mám pocit, že tam je kříž, pak nějakou tu pirátskou vlajku. A no, to bude tak nějak, asi já nevím, tak všechno. Já si tady postavím, teď vám ukážu další novinku, co jde craftit a další craftingy jsem nějak nezjistil. Bohu. Žel. Tak je to armor stand. A asi to už možná z vás hodně lidí zná. Je to tohle. A dává se na to jednoduše brnění. Tak si můžete všimnout. Tak, tak. Tak. A sem brnění. Tak. To by bylo. Z těch craft... Ježiši. A... Teďka bych chtěl zkusit udělat, když jsem se koukal na achievementy, jestli přibyly nebo ubyly, tak jsem zjistil, že jeden nemáme, ale měli bychom ho být schopni splnit. S terénem uklidím ve rychlosti pár věcí, ať máme místo. Jinak redstone jsem natěžil u té farmy. Tak jsou tam ty doly, jestli víte. Kdybyste se ptali... Písek... Lapis, toho máme hodně, ten je naenchantěný. Teďka nově, takže... Super. A teď se bude hodit. Tady máme to zelený vrvivo. Ještě stringy uklidíme. Páčku. Páčka je tady. Repeater. Oči. Krumpáč třeba až tohle. Šutry. A tohle ještě nevím, kam budu dávat. A poslední už asi vlnu. Ještě to je 20. Sleby. Tak. Tohle ještě můžeme dát teda sem, když už jsme v tom. A my budeme craftit, to poznáváte asi už co. Budeme craftit takzvaný nočovo jabko. My na ní nemáme, jo. Takže se mailem, jo. My na ní nemáme bloky. Safra. No. Tak já to asi střihnu a půjdu. Půjdu je natěžit, protože to chci dneska dodělat. Dneska chci udělat tenhle achievement. Takže to snad to zlato někde najdu. Já jsem minul žebříkou.
bylo nemilý, když jsem minul žebřík. No. Takže se kam vypravím? Nám torčky. Dobrý. To se mi povedlo. No. Tak jako, to jsem docela nahranej. To rychle musíme najít. Já to teda střihnu. Snad až to, až buď to najdu, anebo ne. To vidím. Tak se ozvu. Tak jsem zpátky. A načežil jsem si železo, teda zlato. Tady jsem si ho vypálil. Udělal z toho poslední blok. A našel nějaký diamanty. A můžeme konečně udělat nočovo jablko. Aneb enchanted golden apple. A dostali jsme achievement overpowered. To jsem řekl hodně divně. Prostě overpowered. Což je OP, prostě OP jabko. A máme achievement splněný. Teď už nám tady zbývají takovýhle achievementy, co se týče až po endu. Každopádně tohle to už je konec tohohle dílu. Ale než vyslovím takový ty bláboli na závěr, tak bych vám rád řekl, že tohle je 40. díl a vy určitě víte, že to znamená save z mýho světa. Jakmile dohraju, tak to nahraju na ulož to. A v tom díle vám dám save. Takže se na to můžete těšit. Bude to potom, ten save bude z té doby po tomhle, konci tohohle díru. A to bude tak asi všechno. Takže jo, pokud se vám díl líbil, nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak dejte rozhodně odběr. A ale heleme se. Oni změnili bránění meče. Hustý. Vidíte, dřív jste to drželi prostě úplně. Teď to máte jakoby takhle. Dřív jste to drželi u těla. Tak ano. To se moc nelíbí, ale to je jedno. Takže ještě jednou, pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, dejte odběr, napište nějaký dobrý komentář. A stáhněte si můj save, pokud chcete. Já se budu těšit u dalšího videa. Tak čau.